Minerva Boskovice, akciová společnost, je zákaznicky orientovaná firma s dlouholetou tradicí, vyrábějící šicí stroje již od roku 1881. Minerva je hlavním výrobním závodem nadnárodní skupiny firem Dürkop Adler Group. Významným způsobem se podílí na vývoji průmyslových šicích strojů i na prodeji do segmentu obuvy. K vývoji využívá počítačové projektování v systému CAD/CATIA. Minerva má koncernové pracoviště na obrábění litinových odlitků ramen a základních desek průmyslových šicích strojů, které je vybavené moderními CNC obráběcími frézovacími centry. Vysoká kvalita výrobků je průběžně kontrolována na tříosých měřících přístrojích. Kvalitní povrch litinových odlitků zabezpečují dvě lakovací linky s práškovou barvou nanášenou v elektrostatickém poli. Progresivní výrobu jednotlivých rotačních dílů zajišťují CNC vícevřetenové stroje s naháněnými nástroji. Operativní výrobu plochých dílů zajišťují čtyřosé frézovací obráběcí stroje. Minerva vlastní technologii pro tepelné zpracování a galvanické pokovování. Montážní linky obsazené kvalifikovanými pracovníky zabezpečují montáž podle zákaznické specifikace. Montují stroje středně těžké řady M-Type pro automotiv, obuv a galanterii, lehké řady pro šití textilu a těžké řady pro šití kůže a technických textilií. Společnost nabízí výkonné a spolehlivé průmyslové šicí stroje přesně podle technologických požadavků zákazníků. Minerva, člen skupiny Dürkop Adler Group.